na shledanou. Speciální tramvaj, chodící lidé CZ, jízdné je zdarma, jede jako linka číslo 22. Jde dál. A dnešním cílem vlastně tady té jízdy je, aby se lidé, veřejnost dozvěděla něco o lidech s handicapem, protože vlastně celý život a celá, jakoby celá praxe, všechny vztahy jsou o komunikaci, takže my jsme tu proto, aby jsme odpovídali na otázky. Třeba já jsem nedoslychová, tak já odozírám hlavně, takže já, abych vám rozuměla, tak potřebuji vidět na ústách, abyste měli mluvit tak, abyste pěkně artikulovali, aby to mohla přečíst, když to povídáte. A to neslyšící, co používají na kopku, tak těm máte nejlíp dorozumíte písemně. Napíšete buď na papír tuškou, anebo když není tuška a papír, tak do mobilu. Zkuste schválně mi něco říct a já vám řeknu, jak na tom jste, jestli je to pro mě srozumitelný nebo není. Zkuste si to. Kam jede tramvaj? Můžu poprosit ještě jednou? Kam jede tahle tramvaj? Kam jede tahle tramvaj, jste říkala? Perfektní. No, tak po druhý už jsem rozuměla. Dobrý den. Občas je výluka, změna trasy tramvají, tak my to neslyšíme. A teď došlo takové komické situaci, že vy jste měl Walkmana, tak jste také přeslechli tu informaci. Tak to je podobný pocit i pro nás neslyšící, akorát, že ho zažíváme denně. No, akce rozhodně prospěšná, ale myslím si, že situace se snad, co se týče veřejnosti, postiženým lidem lepší, no, jde to kus od kusu, no. Jak kdo? Někdo nechce vidět, tak nevidí, no. Kdo chce, tak vidí a rád pomůže, no. Já dneska jezdím poprvé. A docela jsem překvapená, docela lidi se ptají, mají zájem, nebojí se ptát. Ty otázky jsou tak se týkají hlavně teda té komunikace, jako třeba na ulici, když se potkají s nevidomými, protože to je asi taková nejčastější situace. Já třeba jedu na zkoušku z komunikace, kde tohle to bude. Ano. A jak se cítíte, když navštěvujete lékaře? Když navštěvuju lékaře? No. Štídu s doprovodem. Tak lékař by měl vědět, trošku, že ho studoval 6 let, mohl by vědět, jak s těma pacientama, jako, tak vždycky osloví ten můj doprovod, jo? Tak já musím říkat, že nejsem jako hluchá, že jenom nevidím a že samozřejmě na cokoliv se může ptát. Na cokoliv se ptá, se má ptát mě, nikoliv toho, kdo se mnou přišel. No, ale mají vlastně tendenci bavit se jako se zdravým člověkem. Přesně tak, přesně a právě, když ještě tam ten doprovod, tak no, jenom... No, ten doprovod nám právě jenom hlavně mě doprovodil, osadil, jo? A ne, že musí snad všechno v můj zdravotní vstavu, no. Takže tak, jako to je takový občas jako fallback. Ano. A pán je na vozíčku. A ty lidi, těm se chodí špatně. Vidíte nevědomého na přechodu a teďko nevíte, co s tím, že jo? Tak se ho zeptat, kam potřebuje, jestli vůbec něco potřebuje, jestli tam náhodou na někoho nečeká, jo? A ne ho táhnout třeba na druhou stranu a podobně. Lepší je se zeptat, jestli nechce pomoct, než ho rovnou táhnout. Tak. V těchto letáčcích můžete najít spousta úžasných informací o lidech s postižením, dozvíte se, kdo to jsou neslyšící, kdo to jsou nevidomí. Umíte děti třeba, umíte znakovat. Vezmete ruku, udáte pohybem nahoru, zkuste si to třeba děti. Jak se máš? Takhle mluví neslyšící, jak se máš? Ano. Náš znakový jazyk má svou gramatiku, svou strukturu, je to přirozený jazyk, nejsou to jenom gesta. Takže bych byla ráda, kdyby se slyšící uvědomili, že komunikace ve znakovém jazyce je naprosto přirozená. Je to jazyk jako každý jiný. Chcete ukázat nějaké rozdíly, jak to vypadá? Tak třeba v Praze se ukazuje takhle znak pes, tohle znamená pes. Ale na Moravě to vypadá takhle ten znak a znamená to úplně stejný. Z reklamy chodící lidé, už to vím.
pomoct, než ho jako takhle tlačit nebo ho chytnout za látku. To ne. To nesouvisí jen s problematikou lidí se zdravotním postižením, ale s různými odlišnostmi v rámci lidské společnosti obecně. A myslím si, že to nabývání toho porozumění a té tolerance a počítání s tím, že jsme různí a že každý si má nějakou tu svoji individualitu a odlišnost, že je strašně důležité pro nás, pro všechny, abychom jednak rostli jako společnost a abychom dokázali spolu dobře vycházet. Lidé bez handicapu by nás měli brát jako sobě rovny. Hmm. Jo. Měli bychom být vlastně rovn a tak by k nám měli ti ostatní přestupovat. Neměli by k nám přestupovat s lítostí, neměli by k nám přestupovat Ježíš Maria, ty seš chudáček, tak já ti pomůžu, jo. Ale v podstatě jednat napřímo, jako kdyby jsme byli normální lidé, normální bez handicapu. Vás obdivuju, že to dáváte. Já to nedávám. Ne, já jsem přišel o zrak asi před rokem a půl a Braille jsem se zatím ještě nenaučil. No a jak to děláte teda? Mluvíte? No, zatím mluvím, nebo píšu normálně, po slepu, no, na klávesnici a tak. Jo, tak jste dobrý vidět, tak já vůbec neumím všema deseti psát takhle. No, já jo. Tak to je výhoda, no, chápu. Takže, no, trošku je to výhoda, no. Ale Braille jsem se začal učit a pak to na mě bylo, ono vzhledem tomu, že jsem jenom rok a půl vlastně nevidomý, tak jsem se s tím ještě nesmířil, že jsem a budu nevidomý. Takže učit se Braille, to bych se musel smířit, že opravdu zůstanu nevidomý. A máte nějakou šanci nebo už to bude? Nevíte? No, já to řeknu takhle, doktoři mi říkají, že šanci nemám, já pořád si říkám, že šanci snad mám, že vývoj jde kupředu, zvlášť v tom lékařství. A že se snad něco najde. Takže já uvažuji trošku jinak, uvažuji trošku optimističtěji. Spoustu kampaní se dělá ve prospěch lidí se zdravotním postižením, ale tahle ta je tak mimořádně nápaditá a pak si myslím, že je na to moc hezčí, že se to nedělalo o těch lidech, ale že se to dělalo s nima. Aby nám bylo všem líp prostě. Děda, takhle. No, mně se líbí, že se můžeme zblížit prostě s těma lidma. Já se normálně nesetkám s lidma s postižením a nevím, jaký mají problémy a zajímá mě to. A líbily se mi ty spoty, kdy vlastně normální lidi nevědí, jak jim pomoct. Vždycky jsem chtěla nějakým způsobem nějak napomoct k tomu, aby lidi o nás věděli, že jsme normální, že prostě chceme jako žít plnohodnotný život. A tohle se mi strašně líbí, tenhle způsob. Spat to do těch lidí, jak to jde, jakýmkoliv způsobem. Já o tom píšu na internet, já mám svůj blog, já to šířím na internetu, oni dělají tady tu tramvaj, pak se dělají třeba na vejškách různý semináře, spat to do nich horem spodem. Dozvěděli jsme se, že není potřeba se vždycky s pomocí vnocovat, že lidi s postižením asi umějí oni sami říct. Takže stačí být dostatečně vnímavý a zareagovat včas. Celá kvalita toho akce je naprosto unikátní. Já si myslím, že je to nejlepší způsob, jak předat veřejnosti informace o tom, jak správně komunikovat přímo od nás, který se to týká. Já přál bych si, aby tady tato fantastická atmosféra byla nejen této tramvají, ale třeba běžné společnosti, na úřadě, na poště, třeba i obchodě, aby prostě lidé měli takový zájem se dozvědět informace a komunikovat s lidmi s handicapem.